Láďo, máte čtvrtou výhru v pátém utkání, takže spokojenost asi s tímhle? Jo, tak samozřejmě chceme být úspěšní a zvládat každý zápas a bodovat za tři a to se nám dneska podařilo. Jak bys popsal tu golovou situaci ze svého pohledu nejdřív? Tak Přichy si ten balon snad vyvážel z našeho vápna, táhl to planě a já jsem se snažil dostat do vápna, Přichy to zvládl, dostal se tam přes něj a dal mi to na první tyč a já jsem se soustředil na první dotek, aby si to hodil tak, abych mohl zakončit a vyšlo to a trefil jsem ho mezi nohy. Jaké jako přehnané napětí před utkáním si necítil, s ohledem na to, že tady působil? Ne, samozřejmě ne. Já jsem se soustředil na zápas jako na každý a jsem strašně rád, že jsme to tady zvládli, protože to nebyl lehký zápas. Všichni jsme to vnímali a my jsme hrozně rádi, že jsme to zvládli. Jak se vám teď vlastně bude dýchat? Máte dvě výhry, takže ten prostě už je zažehnán, zapomenut? Tak samozřejmě to nás mrzí, že jsme tam neuhráli, ale teďka máme dvě výhry po sobě, dobře zvládnutý, 4-0 doma, dneska 2-1 výhra venku a teďka nás čeká pohár ve středu a o víkendu Varnsdorf a kdybychom to zvládli, myslím, že bude hezká reprepauza. V závěru si střídal, bylo asi taktické střídání, jak si prožíval ty poslední minuty, vteřiny? Jo, tak prožíval, protože měli tady nějaký standardky zase zbytečný a já jsem se jenom modlil, ať to nějakým způsobem ukopem, ale a hrozně rád jsem to prožíval, bylo to super.